Krásný den, vážení diváci. Vítám vás u dalšího vysílání Strakonické televize. K zápisům do strakonických základních škol přišel stejný počet malých předškoláků. Bývalí zaměstnanci Městského kulturního střediska s bývalým starostou Pavlem Vondrysem uspořádali mimořádnou tiskovku. Ve Šmidingerově knihovně je zajímavá výstava o vzniku monumentálních soch na Strakonicku. Strakonické základní školy Povážská, Krále Jiřího z Poděbrad, Dukelská a Františka Ladislava Čelakovského se v únoru opět připravili na budoucí prvňáčky, kteří přišli se svými rodiči k zápisům pro školní rok 2015 až 2016. Do základní školy Dukelská se ve dnech 5. a 6. února přišlo zapsat celkem 101 prvňáčků, tedy nejvíce ze všech strakonických škol. Přesto jich na podzim do školních lavic usedne pouze 86, neboť pro 15 dětí zažádali rodiče z nejrůznějších důvodů o odklad. Letošní vyzrálost dětí pro tak důležitý životní krok, jakým škola bezesporu je podle pedagogů v Dukelské škole tradičně dobrá. Děti, které chodí do mateřské školky, a těch je většina, v podstatě můžeme říct skoro 100%, jsou připravený velmi dobře. V mateřských školách se jim věnují, ta příprava na vyučování a na ten příchod do školy je na velmi dobré úrovni. Důležitá je sociální zralost dítěte, která rozhoduje o případném odkladu nebo naopak nástupu do první třídy. Kromě toho jsou u dětí během zápisu prověřovány další dovednosti a vědomosti. No tak v první řadě jde o to dítě rozpovídat, aby se uvolnilo, že jo, aby ukázalo nějakou tu básničku nebo písničku zaspívalo. Tam se kontroluje nebo se sleduje v podstatě výslovnost, jakou mají, což je dneska problém trošičku. A potom samozřejmě se zjišťuje ta připravenost, jak berou tužku do ruky, jestli umí aspoň do těch 10 napočítat, že jo, poznávat tvary, barvy, udělá se test postavy a to je tak asi všecko. Za tu krátkou dobu to asi víc nestihneme. Mezi prvňáčky byl 6letý Péťa ze Strakonic, který nám, když bylo po všem, poskytl krátký rozhovor. Bylo to hodně těžký? Jo. A připravoval jsi se na ten dnešní den? Jo. Tak si rád, že tě přijali? Jo. Podle předpokladu přišli k zápisům do 4 základních strakonických škol téměř 400 dětí. Shodou okolností jich byl stejný počet jako v loňském roce. K zápisům do prvních tříd přišlo v doprovodu rodičů 379 předškoláků a pravděpodobně 66 z nich bude mít odklad povinné školní docházky. Bývalý starosta Strakonic Pavel Vondrys, bývalá ředitelka Městského kulturního střediska Eva Dresslerová a bývalý šéfredaktor Strakonické televize Robert Malota uspořádali mimořádnou tiskovou konferenci. Na té se ostře ohradili proti výrokům současného starosty Břetislava Hrdličky a ředitele kulturního střediska Františka Christlbauera, které zazněly v reportáži Strakonické televize v 7. týdnu tohoto roku. Dohoda v nedohlednu, nebo spíše u soudu. Tak se dá shrnout výsledek 2 tiskových konferencí ve Strakonicích, konaných krátce po sobě v jednom dnu. Tu první svolal ex-starosta Pavel Vondrys společně s bývalou ředitelkou Městského kulturního střediska Evou Dresslerovou a bývalým šéfredaktorem Strakonické televize Robertem Malotou, aby se ostře ohradili vůči výrokům starosty města Břetislava Hrdličky a zastupitele Františka Christlbauera, které zazněly ve Strakonické televizi. V podstatě problém pana Christlbauera je štvanice na člověka, který se pokusil udělat pořádek, zabránit krádežím, ušetřit a přesto dělat kvalitní kulturu. Iniciátoři první tiskové konference považují výroky za nepravdivé, záměrně zkreslené, které bez relevantních důkazů kriminalizují činnost bývalých zaměstnanců Městského kulturního střediska. K tomuto účelu je bezprecedentně využívána Strakonická televize, uvedli mimo jiné ve svém tiskovém prohlášení. Pokud někdo, a znovu opakuji, má pro svá tvrzení důkazy, má je podložené, tak ať je vyndá. A ať ten, kdo takový nepravosti tropil, tak ať je po zásluze potrestá.
Důvodem, proč Eva Dresslerová po své rezignaci poprvé promluvila na veřejnosti, bylo obvinění ze špatného hospodaření. Na tiskovce uvedla, že kulturní středisko hospodařilo s ročním příspěvkem od města ve výši cirka 17 milionů korun, ale na kulturu šel pouze 1 milion, neboť středisko mělo pravidelné příjmy z kulturních akcí kolem 7 milionů korun. A všechno ostatní šlo na provoz, opravy těch budov, které jsme spravovali, na mzdy, pojištění, revize. Takže tvrdit, že to bylo nehospodárné, mně přijde naprosto, ale naprosto sprostá záležitost. O několik málo desítek minut se ale na druhé tiskové konferenci novináři dozvěděli jiná čísla. Ta vypovídají o tom, že roční příspěvky od města byly minimálně o 1 milion korun vyšší. V tomto kontextu se Český rozhlas zeptal starosty Břetislava Hrdličky, zda považuje působení Evy Dresslerové na městském kulturním středisku za nehospodárné. Z mého pohledu ano. Zbytečně peněz stály ty akce s najímáním vnějších externích pracovníků, ať už mluvíme o televizi, ať mluvíme o všem. Eva Dresslerová, která byla ve funkci 25 let, teď zamýšlí podat trestní oznámení. Můj právník se tím zabývá z největší pravděpodobností ano. Bývalý šéfredaktor Malota 2 měsíce po svém odchodu z redakce Strakonické televize považuje její současné vysílání za nevyvážené a neobjektivní. Na tiskovce také řekl, že roční 100 000 odměny pro externisty byly přiměřené a odpovídaly odvedené práci pro Strakonickou televizi. Osobně zvažuje podat trestní oznámení za výrok Františka Christenbauera na prosincovém zastupitelstvu, že Strakonická televize byla tunelována. A myslím si, že ta otázka, pokud můžu promluvit sám za sebe, ohledně podání trestního oznámení se rozhodne v řádu hodin. A to v závislosti na reakci té druhé strany. Z porušení zákona o provozování rozhlasového a televizního vysílání obvinil Strakonickou televizi také Pavel Vondris. Takže budu posílat podnět na Radu pro rozhlasové televizní vysílání. To bude aktuálně první krok, který v podstatě budu dělat dneska. Na druhé tiskové konferenci starosta města Břetislav Hrdlička i ředitel kulturního střediska František Christenbauer na dotaz novinářů, zda by své výroky ve vysílání Strakonické televize odvolali, byli oba za jedno. Ne, já ne. Já 100% ne. Po tiskovkách minulém týdnu už je téměř jisté, že oba nesmiřitelné tábory skončí u soudu. Ten by měl svým verdiktem rozhodnout, na čí straně je pravda. Ve vstupní hale Schmidingerovy knihovny byla otevřena výstava k 90. výročí vzniku 3 monumentálních soch na Strakonicku. Jedná se o mohylu Jana Žižky v Sudoměři, sochu Alfonze Šťastného ve Štěkni a sousoší mistra Jana Husa ve Strakonicích. Autorem scénáře této zajímavé výstavy, která mimo jiné upozorňuje, že všechny 3 monumenty byly slavnostně odhaleny v roce 1925, je jednatel sboru selských jízd Jana Žižky z Trocnova František Sáček. No je to úžasný, že zrovna tyhle 3 monumenty na tom Strakonicku v jednom roce, vlastně červenec, srpen, září, byly tehdy postaveny a zrovna jsou to osobnosti, které já mám rád, to znamená to husitství, to je mistr Jan Hus, Jan Žižka a potom ten pozdější, to je zástupce agrárníků, Alfons Šťastný ve Štěkni. František Sáček shromáždil cenné dobové dokumenty, fotografie, novinové články, včetně zajímavostí o autorech jednotlivých soch. K vidění je zde i sádrový model mohyly Jana Žižky z roku 1924. Jehož autorem je Emanuel Kodet, dědeček slavného herce Jiřího Kodeta a neméně slavného výtvarníka Kristiána Kodeta. Na vernisáži se objevily i zajímavé informace kolem sousoší mistra Jana Husa ve Strakonicích. Je to úžasný, že ten pomník byl postavený tady vlastně původně na Dubovci před zámkem, ale bohužel zase to byla taková smutná záležitost, kdy pak Němci samozřejmě okupovali Československou, okupovali Strakonice a bylo tady německé velitelství, které zjistilo
údajně to někdo na ně prásknul, že je tam i křižák, který se klaní Husovi, takže ty sochy, které tam byly u Husa, byly odstraněny za okupace a potom už se na to původní místo nedostali, byly poničeny, byly někde asi různě uskladněný. Takže ten Hus tam byl pak jenom s jednou sochou s tím pánem z Rožmberka. Nicméně tam to taky zmizelo a když v těch 70. letech se dělalo přemostění Otavy a Volyňky najednou, tak ten pomník tam vadil a musel být někam přesunutý tak do těch Rennerových sadů, kde je do dneška. Kdo ví, možná by se mohly najít peníze na obnovu původního sousoší, které by se tak zachovalo pro budoucí generace. Nicméně by bylo hezky to dát nějak dohromady, ty původní sochy asi udělat znovu, udělat ty kopie, protože ty originály dva tady vlastně jsou. Ten pan z Rožmberka, Jiří Poděbrat je před Poděbratkou, před základní školou, takže nějaký ten styl toho kamenictví by se z toho dál zjistit a věřím tomu, že kdyby byla nějaká vůle a myslím si, já osobně, že by i třeba nějaká lidová sbírka nebo prostě mezi těma podnikatelama, že by se, já nevím, kolik by to mohlo stát, 500 000, milion, možná dneska, že by se to dalo dohromady. Vznik sboru selských jízd Jana Žižky z Trocnova ve Strakonicích se datuje do roku 1927. Sbor byl obnoven v roce 2011 a má v současné době asi 35 členů. Naše selská jízda se jmenuje Jana Žižky z Trocnova, protože ti sedláci, kteří tam vozili na stavbu kámen, písek a já nevím co, všelaký materiál, se sešli tam a říkali, tak pojmenujeme si tu selskou jízdu po Janu Žižkovi. Když už to stavíme, ten pomník, tak ať je na to taková vzpomínka. A opravdu ty dokumenty k tomu mám. Poté, co strakoničtí radní jmenovali nové komise jako své iniciativní a poradní orgány pro volební období 2014 až 2018, strakonická televize postupně představuje jednotlivé předsedy komisí, včetně jejich priorit. Vedením komise pro cestovní ruch byl pověřen Ladislav Havel. Komise cestovního ruchu města Strakonice je poradním orgánem. Ten poradní orgán má samozřejmě za úkol aktivizovat cestovní ruch ve Strakonicích. Je třeba připomenout, že cestovní ruch je obecně opomíjenou popelkou v rámci ekonomiky, nicméně jsou oblasti, kde zaměstnává až 12% obyvatel, což je velký segment. A já bych prostřednictvím mé komise na to chtěl výrazně ve Strakonicích upozornit. Jednou z našich priorit je důkladná propagace Strakonic a to nejen za velké peníze. Elektronické prostředí a jiné nosiče jsou velice jednoduchým a levným způsobem propagace. Já léta navrhuji, aby strakonické linkové autobusy do Prahy vozily na sobě Strakonice. Přijďte do Strakonic, Durhácký festival jako světové bienále. Minulárnice na to bohužel neslyšela. Velice jednoduchou metodou přiblížení se našemu návštěvníkovi a turistovi je také rekonstrukce do dneška zanedbaných mapových nosičů. Jsou to ty modré mobiliáře ve městě, které ukazují plány města. Ty plány města jsou zastaralé, ale zejména krycí folie jsou naprosto slepé. A nyní mám pro vás jednu smutnou zprávu. Ve věku 89 let zemřel Ivan Hrazdira, jedna z legend strakonického létání. Do Strakonic přišel krátce po druhé světové válce a jako instruktor vychoval celou řadu pilotů, ať již sportovních nebo profesionálních. Rozloučení s Ivanem Hrazdirou se uskutečnilo ve strakonické smuteční síni, nad kterou mu piloti naposledy zamávali křídly. Strakoničtí ochotníci ze souboru Čelakovský nastudovali hru pardubického autora Romana Vence Dovolená po Česku. Jde o příběh dvou manželských párů, které tráví společnou dovolenou na jachtě uprostřed moře. Náhodně nalezený těhotenský test však změní jachtu v boxerský ring. Když se nad tím zamyslíš, tak to nemá vůbec žádnou logiku. Jak to myslíš? Vždyť ty si to vezmi. Ty si absolutně... Nerozumíš s Viktorem a já zase s Evou. Za to my dva
si rozumíme víc než dobře. Tak já bych chtěl pozvat diváky na představení Dovolená po Česku, která se koná ve Strakonickém domě kultury ve středu 25. února od 19:30 hodin. A to je z dnešního zpravodajského bloku Strakonické televize vše. Přeji vám klidné únorové dny.